Petře, vítěz série www.nejkufry.cz devítky, dneska vítězství v prvním turnaji BBO devítky z Ličín. Super večer. No paráda, jako potvrdil jsem, co jsem vlastně celý rok se snažil tady házet, zkusit aspoň tu devítku dohrát do konce a je to pro mě osobní úspěch, i když někdo by řekl podceněná devítka, ale já jsem ještě nedosáhnul nikdy vítězství celoroční sérii a vážím si to i tak. My si to taky vážíme, protože ty jsi vždy ozdoba našeho turnaje, nejen devítky, ale jakéhokoliv. Ono si to nezdá, ale konkurence tady docela velká, Irča Straková, Jana Marešová, která má formu úplně jako bejk, takže o to větší jsou to skalpy. Tak to určitě a nejenom Irča a Janina, ale já bych zmínil ještě Bramboru, který tady bohužel už z časových důvodů nemůže chodit, stejně tak jako Honza Kolář. A ty samozřejmě pozdravuju a doufám, že se jednou zase tady setkáme a budeme si chodit po krku jako vždycky.